Zdravím lidi a vítejte u dalšího vědeckého kladiva. Dnešní téma je, co dělá v těle pervitin. Já jsem nejdříve chtěl dělat video o tom, jak je možné, že můžeme poznat, když je někdo dlouhodobě závislý na pervitinu. Že prostě vypadá nějakým konkrétním způsobem, který můžeme docela snadno asociovat právě s užíváním pervitinu. Ale pak jsem si uvědomil, že vlastně nemám žádné video o pervitinu jako takovém. A co tedy dělá? A to se teďka dozvíme. Původně tady bylo napsáno, co dělá v těle metamfetamin, ale pak jsem si uvědomil, že v češtině je opravdu běžnější setkávat se s výrazem pervitin, což mimochodem je trademarková značka. Pod tímto názvem byl totiž vyráběn v Německu a byl distribuován německé armádě. Právě díky této molekule byla blesková válka tak blesková, takže rozhodně se pervitinu nedá odepřít jeho účinek. Metamfetamin je totiž stimulant. V malých dávkách může zlepšovat náladu, zlepšovat reakce, ovšem snižuje jejich přesnost, takže to znamená, že vykonáváte činnosti rychleji, ale méně přesně. Zároveň snižuje chuť k jídlu a snižuje i potřeby spánku. Problém ale je, že to odbourává pocit nutnosti spánku a pocit nutnosti jídla. To neznamená, že nepotřebujete jíst a spát. Ovšem vaše tělo vám to nemusí nezbytně dovolit v tu chvíli. Takže vy dostáváte všechny ty nevýhody, které jsou spojené s absencí spánku, ale ani si to pořádně neuvědomujete. Co tedy metamfetamin dělá skutečně v mozku? On hlavně ovlivňuje množství neurotransmiterů dopamin. Dopamin, tak jako všechny neurotransmitery, je zodpovědný za ohromné množství různých činností. Ovšem nejčastěji bývá spojovaný s dobrými pocity. Takže dostaneme dávku dopaminu ve chvíli, kdy si dáme něco dobrého k jídlu. Dostaneme dávky dopamínu, když máme sex. Dostaneme dávky dopamínu, když splníme nějaký složitý úkol a máme pocit, že jsme konečně něčeho dosáhli. A dostaneme dávku dopamínu, když vylevlujeme ve hře. Metamfetamin ale obchází to, že musíme něco udělat proto, aby jsme měli dobrý pocit. Když neuron posílá nějakému jinému neuronu neurotransmiter dopamin, tak samozřejmě dopamin se vyplaví a potom se zpětně střebá. Ovšem, co dokáže právě dělat metamfetamin, tak je, že blokuje tyhle ty střebávací části. On blokuje dopaminové přenašeče a proto pak dopamin zůstává déle v tom systému. Takže vy cítíte déle ten dobrý pocit. Zároveň však ještě aktivovává právě ten neuron proto, aby vypustil větší množství dopaminu. Takže tam je najednou ještě více dopaminu. To znamená, že uživatel toho metamfetaminu má pak dobrý pocit. Má pocit, že se i lépe soustředí, protože právě i to ovlivňuje dopamin. To však nutně neznamená, že se lépe soustředí, ale rozhodně má ten pocit. Problém ale je, jak mozek funguje. On vyplavil velké množství dopaminu, následně metamfetamin zmizel, tak začne likvidovat tento dopamin a potom si vlastně stále myslí, že je tam dost dopaminu a zároveň do nějaké míry je vyplýtvaný, takže už neposílá žádný další dopamin. Což vede k tomu, že člověk, který užil ten metamfetamin, se po nějaké době cítí docela špatně. Pokud něco udělá, v něčem uspěje, nebo se třeba nají, nebo dobře vyspí, tak se nevyplaví žádný další dopamin, což znamená, že nemá žádný dobrý pocit z toho, že tyhle ty věci udělal. Cítí se jenom špatně. To se samozřejmě za nějakou dobu srovná. Ovšem, někteří lidé se to snaží řešit tím, že si dají další dávku toho metamfetaminu, což způsobí to vyplavování toho dopaminu. A ve chvíli, kdy jim zase začne ten dopamin docházet, tak si dají další dávku. Což ovšem snižuje i účinek právě metamfetaminu, protože mozek nechce vyrábět tolik zbytečného dopaminu. Čiž prakticky trénují mozek, aby vyráběl dopaminu méně a méně, čímž je pak horší přestat s tím metamfetaminem. Pak už ta závislost tedy není o tom, aby se člověk cítil lépe, než se kdy cítil, ta závislost je o tom, aby se člověk cítil aspoň normálně. Děkuji vám za vaši pozornost a samozřejmě děkuji všem, kteří přispívají na mém Patreonu. Nově přispívajícími jsou Radim Kadlec, Korean Pizza Guy a Cisár. Všem vám samozřejmě děkuji. Pokud máte návrhy na další témata, tak prosím do komentářů a pokud jste se naučili něco nového, tak prosím sdílejte toto video. Zatím se mějte a čau. Jestli chcete jiné vědecké kladivo, tak samozřejmě můžete kliknout tady a pro nějakou zvědavou, zajímavou věc můžete kliknout na Zvědátory tady.